28. května, tedy v neděli, se sem do Kyjova přesune další oblastní kolo E.ON Junior Cupu, což je tedy největší fotbalový turnaj konaný na území České republiky pro hráče do 10 let. Premiéru si v tomhletom úžasným fotbalovým turnaji odbude i Kuba. Kubo, ahoj. Ahoj. Jak se těšíš na tenhle ten velký fotbalový turnaj? Dobře. Jak si myslíš, že váš tým uspěje? Myslíš, že vyhrajete a postoupíte na ono velký finále? Mohli bychom. To by bylo příjemný, protože pak už je opravdu o hodně. V tom velkým finále potom už jde o reprezentování České republiky na tom největším halovým evropským fotbalovým turnaji pro hráče do 10 let a tam, pokud byste i uspěli v tom německém Gilchingu, tak by to byla opravdu bomba. Tak já ti budu držet pěsti. Teď je tedy před námi losování 12 týmů, tak jak budou hrát ve dvou základních skupinách a samozřejmě, že losovat bude Kuba. Tak Kubo, já tě poprosím, aby si sáhnul do toho velkého poháru. Mimochodem, o tenhle ten pohár právě se bude hrát. I vám, i tobě půjde o tenhle ten pohár. Vylosuj mi prosím jeden lísteček a budeme začínat tedy skupinou 1 a týmem, který bude hrát pod písmenem A. To je Spartak Valašské Klobouky. Tak, přesuneme se do skupiny 2. Vytáhni mi, Kubo, další lístek, prosím tě. A tým, který bude hrát pod písmenem G. Připomínám, že hrát se bude 27. května. FC Kuřim. Skupina 1 a tým B. Můžeš znovu zalosovat. Děkuju. A to je právě domácí FC Kyjov 1919. Tak si pamatuj, skupina 1 a tým B. To budete hrát vy. Přesuneme se do skupiny 2 a tým, který bude hrát pod písmenem H. Zalosuj, Kubíku. Děkuju. FK Drnovice. Skupina 1, tým C. Losuj. Díky. FK Mutěnice. Skupina 2 a tým, který bude hrát pod písmenem I. Losuj, Kubíku. Tak. Máme 2. Z těch dvou, hele, co se nám povedlo, vytáhni jeden. Tak tenhle ten vrátím. RSM Hodonín. Skupina 1 a tým, který bude hrát pod písmenem D. Děkuju. SK Moutnice. Skupina 2, tým J. Losuj. Díky. FC Veselý nad Moravou. Skupina 1, tým, který bude hrát pod písmenem E. Je to hluboko, viď? Je to pořádný pohár, tam se vejde spoustu oslavného nápoje. To je Sokol Vlkoš. Vracíme se do skupiny 2, tým, který bude hrát pod písmenem K. Zalosuj, Kubo. Děkuju. FK Sokol Japostřelice. No a poslední tým, který bude hrát ve skupině 1, to je tým, který bude hrát pod písmenem F. SK Mogul Vacenovice. No a zbyl nám tam už jenom jeden jediný lístek, tak ho prosím vytáhni. Je to ten 12. tým, který bude hrát oblastní kolo E.ON Junior Cupu. Dolní Bojanovice. V poháru nezbyl už žádný lístek, v poháru nezbyl žádný tým, nezbývá než si přát, aby 27. května tedy v Kyjově svítilo sluníčko a samozřejmě všem 12 týmům přálo.